No Smartu Severuse by měla být revoluční akční hra, která běží na engineu Source a bude dostupná na službě Beam. Takže neváhejte, ale od 1. listopadu 1997 budete mít k dispozici Noc Smartu Severuse za pouhých 10 €. Tímto se s váma loučíme a... Počkat. Něco není v pořádku. Ale ne. Je to on. Martus Wildus. Mě jen tak neporazíš, Martusy. Vypadni z mý kanceláře! To bylo těsný. Odrazil můj útok. Co teď? Už vím. Moderní klávesnice. Sakra, já se furt nemůžu trefit. Ale ne. Byl jsem zastaven hrubou silou. To jsem nečekal. Ale to nevadí. Díky svému umění v programování jsem takřka neporazitelný. Myslíš si, že ty mi můžeš něco udělat? Jsem šílený programátor. Mé roky úspěchů znamenají víc, než tvůj náhlý útěk. Klid se, neštěk! Cože?